Děkujeme. Já si myslím, že tady vystupoval k ekonomickým záležitostem velmi dlouho a velmi detailně i kolega David Čajch. Ten vystupoval asi někdy ve 3 nebo ve 4 hodiny a to jeho vystoupení, alespoň podle mého názoru, bylo velmi kvalitní. Další a předposlední přihlášený je pan Josef Králíček. Pokud tady není, tak Honza Koukal uzavře dnešní politickou diskusi. Já mu děkuji, že tady s námi vydržel. Stejně tak, jako se omlouvám panu Ševčíkovi, omlouvám se i Honzovi Koukalovi. Já jsem dostala ten seznam těch řečníků v tomto pořadí. Já prostě nemám právo s tím pořadím nějakým způsobem manipulovat a přehazovat. Takže Honzo, máte slovo a to nejlepší nakonec. Děkuji. Bývá to obrovská výhoda na vědecké konferenci být i poslední, protože se dá krásně odpovídat na ty všechny blbosti, které předtím lidé řekli a ti vědci tam vydrží. ODS už nemá asi více členů, anebo už prostě má jiný zájem. Já jsem tady zůstal proto, abych to viděl a abych slyšel kolegu Ševčíka, protože jsem chtěl kousek těch tabulek, jestli bys to tady mohl nechat někde. Ono se nám to bude hodit. Ale k tomu, co jsem chtěl říci, já to samozřejmě strašně zkrátím. Já jsem si myslel, že když tady nejsou zahraniční hosti, že by tady mohl promluvit velvyslanec ze sousední země, aby vám řekl, jak to vypadá trošku u sousedů a abyste se přestali klepat před sebou samými. Rakousko je samozřejmě země, která je plná skandálů. Před 14 dny odsoudili prvního politika natvrdo na 5,5 roku kvůli špatnému a neprůhlednému financování politických stran a druhý dostal 3,5 roku podmínky. A ty částky jsou číselně stejné, akorát jsou v euru. A média jsou daleko slušnější než naše, ale já budu média tady za chvilku obhajovat. Když politické strany před 3 měsíci se rozhodly, že je v Rakousku krize důvěry, tak udělali 2 základní kroky a já jsem tady takový krok vůbec neslyšel. Začali se zabývat financováním politických stran a navrhli několik postupů, které diskutovali veřejně a které nakonec během 3 měsíců dostali do nějaké právní normy, která byla zákonem potvrzena, parlamentem schválena a vytváří taková pravidla hry, že veřejnost začala trochu s nimi lépe hovořit. My jsme místo toho vydali knížečku, kterou máme všichni na stole, o důvěře a já vám musím říct, že to je skvělá slohová práce, ale že když s ní půjdete do hospody, jak to tady říkal Kubera, a položíte ji na stůl, takže se vám všichni vysmějou. Ti lidé nám nedůvěřují tím způsobem, abychom je takto mohli přesvědčovat. Možná jsou ty rakouské věci důležitější. Když opravdu tam ta důvěra propadala, tak ty 2 hlavní politické strany tvořící koalici se dohodly a vyměnili během 1 týdne vedení svých stran, polovinu ministrů a během měsíce vytvořili nové vládní prohlášení a pokračují dále. Já myslím, že jde o to, že my jsme strašně formální a schováváme ten obsah pro některé jiné, protože ta forma je krásně alibistická a dává nám spoustu možností. Teď třeba sedí naše konfederačně rozdělená politická strana ve svých drobných krajových oligarchických skupinách a volí nám zítřejší vedení politické strany.
že vy, co tady jste, nejste ti volitelé, to dělá někdo jiný. Já si myslím, že tím, že jsme udělali tuto hrůzostrašnou konfederaci, místo toho, aby jsme měli jednu politickou stranu, tak jsme omezili vnitrostranickou demokracii, protože všechno je důsledně nominované na krajských principech a vlastně bráníme svým způsobem jednání tomu, aby vznikaly na vyšší úrovni lepší a průbojnější osobnosti. U nás se nemůže stát nikdo nikým jiným, než když je nominován krajským či oblastním či místním sdružením osobností, se nemůžete stát, ta strana vás nikam nepustí. Já si myslím, že to je špatně. A dále bych chtěl říci, že se absolutně ztratila tím také komunikace mezi členy. To je ostatně tady vidět, oni totiž nikdo nechce. Já jsem vstupoval do politiky za Občanské fórum a stal jsem se primátorem proto, že jsem založil klub méněcenných poslanců, protože mi chyběla komunikace uvnitř Občanského fóra a tento klub méněcenných poslanců nakonec byl v radě dominujícím faktorem a já jsem 6 let město vedl. Já si myslím, že to je něco takového, co je tady. Tady jsou méněcení a cenější a jsme rozděleni na skupiny, které mají právo, který hovoří nakonec, který platí víc a tak dále. Já si myslím, že to je všechno špatně. A to si myslím, že děláme delší dobu. Naše skvělé kongresy, které jsme si teďka připravili ve velkolepých sálech, vypadají jako majálesy. Bojím se, že naše odborné konference vypadají podobně. Léta jsem tady teď nebyl, ale jsem dnes dost zděšen. Přesto všechno věřím, že Občanská demokratická strana má šanci přežít. Ale nevím, jestli